Tak, jenom si užívám, holky mám, černošky, není problém, já přijedu. Přijedu domů do Čech. Peťo, no. Jak jsem ti nechal o tom víc? Cvičil jsi, Peťo, dneska? Necvičil, pak jsem necvičil, byl jsem na Morganu. Jo? Jo, a co moře takhle? Dobrý. Jsi rád, ví, tady. Jo, chceš se vrátit? Tam. Do Čech? Tak to je jasný, doma je doma, ale tady by jsem chtěl být aspoň tak půl roku. Že jo? Jo. A co holky takhle? Tady super, není problém. Kolik už padlo? To já nepočítám. Ale sami blondýnky, černovlásky, sami ty modelky, a ne takový šroty v Sokolově. No, všude jsou... Čechám nejsou stílky, tady jsou stílky, Chorvatsko od Itálie. Jinak to je špatný tam. Tak jim ukážeš večer, ne? No, na myšlení v Sokolově se stýdí, ale něco, tak jenom féti znají, nic víc. Ukážeš jim večer, víc? Tak tady, tady mě fotí všechno, nestýdí se všechno. A kamaráde, uvidíš, kolik mě mají na Facebooku, seznámil jsem se plno s holkama. Viděl jsi včera ty modelky? 5 modelek. Sami blondýky viděl jsi? Tak oni, já mám jejich telefonní číslo, oni mi budou volat, není problém, a prý mám přijet, no, není problém, obeslou všechno, sláto všechno. Dobrý, Pečo, tak no. Večer uděláme ty akce. Ne, večer jdeme ven, na loď půjdeme, ne, půjdeme na loď, pobavit se s holkama, no a... Zítra se musíme připravit, jedeme zase domů. A moc se ani netěším domů. Protože mě to tady baví. Dobrý, tak jo. Tak pak jim to ukážem.